Hledáte, kam se letos podívat na dovolenou k moři, ale klasické destinace jako Itálie nebo Řecko vychází příliš draho? Navíc jak to vypadá, tak v zemích jako Chorvatsko už ceny zdaleka nejsou to, co bývaly. Každopádně nezoufejte, pořád v Evropě najdeme místa u moře, které jsou o něco levnější nebo kde věci nezbytně nestojí více než u nás. Číslo 1. Černá Hora. Průzračné jezera a krásné hory jsou věci, kterými se Černá Hora neboli Montenegro proslavila. Každopádně my chceme k moři, proto se pojďme rovnou přesunout na pobřeží, které je stejné, ne-li víc uchvatné. Důkazem je její 300 km dlouhé pobřeží, doslova narvané krásnými místy a úžasnými výhledy. Najdeme zde vše od přístavních městeček plných kultury a historických budov, ale také zlatavé přírodní písčité nebo oblázkové pláže. To vše obklopené průzračnou vodou a nádhernými horami. V přístavních městečkách nalezneme velký výběr různých ubytování, ale na své si přijdou i ti, co preferují all inclusive v resortech. Výhodou Černé Hory je i to, že je levnější než Chorvatsko a nabízí mnohem méně zalidněné pláže. Číslo 2. Bulharsko. Tady určitě žádné překvapení, jelikož dovolenou v Bulharsku se rozhodně nedá nic zkazit. Na své si zde přijdou určitě všichni. Je zde pohodová atmosféra, pohostinní místní a krásné pláže. Rodiny s dětmi a seniori určitě ocení velký výběr rezortů s vlastním bazénem a pláže s pozvolným přístupem do moře a páry si zde užijí jak moře, tak romantické výlety po okolí. Pro aktivní jedince pobřeží nabízí hromadu vodních aktivit, od šnorchlování a potápění až po jízdu na vodních skútrech. Bulharsko se za poslední léta bezesporu zdražilo, ale dovolená zde stojí pořád levně. Místo jako Primorsko, slunečné pobřeží a zlaté písky se staly mezi turisty už ověřenou klasikou, ale můžete se vydat i do klidnějších míst jako například pláž Silistar nebo Irakli. Číslo 3. Bosna a Hercegovina. Ceny v Bosně a Hercegovině jsou průměrně o 20% nižší než u nás, proto tahle země sousedící s Chorvatskem určitě nesmí chybět na tomto seznamu. Pojďme ale rovnou zmínit i jednu její nevýhodu. Délka pobřeží státu je pouhých 20 km. Proto toho na výběr u pobřeží moc není a jediným přímořským letoviskem je město Neum. Nicméně nenechte se odradit. I přesto, že na jak krátké vzdálenosti se pobřeží rozkládá, v blízkosti Neumu najdeme několik krásných písečných i oblázkových pláží a okolí je také plné hotelů a restaurací. Pokud byste se u pobřeží začali náhodou nudit, můžete si udělat výlet do historického města Mostar, no anebo můžete jednoduše přejet do chorvatského Dubrovníku, který je doslova co by kamenem dohodil. Číslo 4. Albánie. Albánie postupně stoupá na žebříčku oblíbenosti jako levná varianta pro dovolenou u moře, no a není divu. Najdeme zde nádhernou přírodu, písčité i oblázkové pláže a mnoho kultury a památek. No a samozřejmě ceny, ty jsou zde taky docela příjemné. Do toho zakombinujte fakt, že je zde málo turistů a máte skvělý recept na další dovolenou. Rok od roku se navíc Albánie čím dál víc přizpůsobuje turistickému ruchu, takže nabídek hotelů přibývá a mnohokrát zchátralé památky byly opraveny. Navštivte pláž Borš, obklopenou překrásnými horami, nebo hlavní město albánské riviéry Saranda. Číslo 5. Rumunsko. I přesto, že slávu většinou schrábne jeho soused Bulharsko, země nabízí mnoho krásných pláží. Ceny ve známých lokalitách očekávejte podobné jako u nás, ale mimo ně zaplatíte v průměru asi o 10% míň. Vydejte se na pláž Mamia, pokud chcete místo plného nočního života a zábavy. No a jestli místo bez lidí je to, co hledáte, vydejte se na pláž Vadu, která se považuje za jednu z posledních nedotčených pláží Rumunska. Dejte mi vědět do komentářů, které z míst jste navštívili nebo které je na vašem seznamu. No a pro více videí jako tohle nezapomeňte kliknout na tlačítko odebírat a já se budu těšit na viděnou u dalšího dílu Honzových cest.